Dobrý večer. Já bych vás ráda přivítala za společně pro desítku na další večeru v knihovně, na které jsme si už zvykli a na které více méně chodí stejné tváře, ale dneska jsem ráda, že je tady mě hodně lidí. Co mě mrzí, je, že se to stává takovým večírkem opozice spíš než diskuzním večerem, protože ti, kteří byli pozváni, a byli pozváni úplně všichni, včetně desítky pro domácí, která se zúčastnila vola, tak buď vůbec nereagovali, paní starostka se omluvila, náhradu, kterou jsem po ní žádala, neposlala, Zelení mlčeli, ČSSD mlčelo, a pan Zoufalík se dnes omluvil ze zdravotních důvodů, ze stejného důvodu, teda nebyl ani včera na zastupitelství, takže jsem moc ráda, že můžu být to pana Hanzejka, který se ujal moderováním toho večera, protože je členem Prahy 10 a já jsem ráda, že reagoval takhle pozitivně na moje přání, aby přišel a ujal se moderování. Děkuju. Dobrý den, já jsem Petr Honzejk, pracuji pro Hospodářské noviny jako komentátor a jsem občanem Prahy 10, jak už bylo řečeno, tak je mi velkou ctí, že tady můžu být. Tak z těch lidí, co přišli na dnešní opoziční večírek, přičemž se budeme snažit, aby to nebyl jenom opoziční večírek, trošku se pokusíme opozici potrápit, tak bych přivítal Janu Komeskovou, zvolenou za stranu Zelených, nicméně již nikoli, členku strany Zelených, pak pana Tomáše Peka, TOP 09, a Renatu Chmelovou z Vlasty. No, ti, co nepřišli, to už bylo řečeno, ANO, Zelení, ČSSD a omluvili jsme bývalého starostu Bohumila Zoufalíka. Já to na jednu stranu dokážu pochopit, protože když má někdo starosti s vládnutím, tak nemá většinou moc času na jiné věci. Ale na druhou stranu můj kolega, šéfredaktor Respektu Erik Tabery, jednou napsal knihu, která se jmenuje Vládneme nerušit. No, já pro lidi, kteří se nenechají rušit, moc pochopení nemám, ale nicméně bych vás moc poprosil, abyste ani tak nenacti utrhali, protože právě protože pro ně nemám moc pochopení, abych je potom musel hájit a to je pro mě dost obtížná situace. Takže já myslím, že bychom mohli začít tím, že dáme na úvod slovo jednotlivým diskutujícím panelistům, aby řekli, co si myslí, že se za ten rok po komunálních volbách povedlo a co naopak ne, co by mělo být lepší. Já jenom ještě pro osvěžení připomenu volební výsledky, to by mohlo být užitečné. Vyhrálo ANO 19%, Vlasta měla 17,77, TOP 09 17,33, ČSSD 10,5, ODS něco přes 8%, Zelení 6,3, KSČM 5,9 a Nezávislí pro Prahu 10, 5,3. Desítka pro domácí to měla smolné opousu, 40% se nedostala do zastupitelstva. Rada tedy má 5 členů. Hnutí ANO, 2 ČSSD, jsou tam 2 Zelení a 1 Nezávislý, tedy Bohumil Zoufalík. Takže rok od komunálních voleb, 3 roky, pokud nebudou... Jeden zelený. Ale rok od komunálních voleb, pokud nebudou předčasné volby, což by bylo netradiční na komunální úrovni, tak 3 roky do voleb řádných, tak dobrý den. Takže můžeme začít shrnutím. Dosavadního roku já každému dám slovo, poprosil bych o dodržení nějakého přiměřeného časového limitu, což se domnívám, že bude 5 minut. Dobrý den, já jsem Anna Komersková, děkuji za pozvání. Co se povedlo za ten rok? Překvapivě možná se povedlo i to, co se stalo včera, že se neschválila obří IT zakázka, která skončila patem, takže se neschválilo vlastně vůbec nic, ale je to v podstatě úspěch, kdy v březnu jsme byli postaveni před hotovou věc, za týden si nastudovat z toho materiálu. Takže včera mimořádné jednání o IT zakázce, pro mě to byl úspěch.
nebo úspěch všech teda a hlavně jako občanů Prahy 10, kteří by jinak museli vynaložit i své prostředky. Dál, co se povedlo, já doufám, že se rozhýbe nějaké netransparentní hospodaření, na kterém teda se snažím nějak operovat a neříkám tady něco rozklíčovat, to snad ani... Ono jako cokoliv si vlastně na Praze 10 vezmete jakoby v úvozovkách téma nebo snažíte se do toho proniknout, tak je zajímavé. No. Takže to je asi úspěch. Dál bych řekla, že i takové ty dílčí věci, na kterých participuju, a to jsou věci z občany, v rámci naší mateřské školky se to hýbe nějakým způsobem dopředu. Myslím si, že je fajn, že prostě lidi se už obrací i na tady ty komunální politiky na nás, že prostě s obyčejnýma problémama nejsou to jenom takové ty problémy, které oni nemůžou ovlivnit. Takže já toto třeba vidím jako úspěch. Já děkuji. Ještě bych tady přivítal pana Rázla z ČSSD, čímž se opoziční večírek řadí, což je nesporně pozitivní. Takže tady máme vlastně zástupce radniční koalice. Náhodně procházet. Vemte místo. Užitečné náhodně procházet kolem občanů i mimo volby. Takže poprosím o váš náhled na to, co se povedlo a nepovedlo. No, já bych jenom na začátek připomenula, my jsme koalice občanů, lidí, kteří tady roky žijí a právě chtěli jsme začít proměňovat tady to místo a nakonec jsme dospěli k tomu, že jeden ze způsobů, kterým se na tom chceme podílet, je právě, že vstoupíme do politiky. Spojili jsme se i s dalšími politickými stranami, jsme taková koalice. A do těch voleb jsme šli s heslem, kterým se snažíme celou dobu držet, a to je dobrá obec, dobré účty, dobří sousedé. Takže z toho, co myslím, je jasné, čeho chceme tady dosáhnout. A já bych asi jako to, co se povedlo, a možná to tady nikdo nezmíní, tak zkusím říct, že si myslím, že se nám daří měnit rozhodovací procesy na radnici k dobrému. Já to vysvětlím. To, co se změnilo, je, že opozice v tuto chvíli je ve všech komisích, výborech a musím říct, že to je obrovský kus práce, který tam odvádíme. A daří se to, že některé věci už prostě se jen tak nehlasují, ale právě se projednávají v těch komisích a jsme mnohdy někde schopni prostě ovlivnit sice třeba v menší míře, ovlivnit nějaký výsledek, který pak dál se rozhoduje. To znamená, snažíme se o tom, aby byl konec prostě nekvalitních rozhodovacích materiálů, aby když o něčem se bude rozhodovat, ty materiály byly kompletní. A tam vidím jakoby náš úspěch v tom, že sice pomalinku, ale v některých věcech se to daří. Takže daří se měnit ty rozhodovací procesy. A z konkrétních věcí, u kterých třeba byla Vlasta, co nám se podařilo přímo, tak jsou to různé oblasti. Když začnu sociální oblastí, navrhli jsme vlastně zlepšení podmínek pro rozdělování sociálních bytů, takže vrátilo se to zpátky na komisi a začalo se to projednávat. Navrhli jsme třeba učitelskou cenu pro dobré učitele, to se také podařilo prostě i nám jako opozici prosadit. Zde zmiňovaná IT zakázka, stovky hodin práce našich dobrovolných IT expertů prostě prokázalo, že tak, jak si radnice přála vlastně řešit IT, bylo zbytečně předražené. V podstatě po druhé proto nezískali ani v rámci koalice podporu, takže to beru jako velký úspěch. Takže třeba takhle dva úspěchy zmíním za nás. Dobře, takže poprosíme TOP 09. Děkuji za slovo, Tomáš Pektor, TOP 09. Otázku je potřeba brát z dvou stran. Jestli znovu mluvit za sebe,
jako za opozičního politika, nebo jestli s ním mám mluvit za to, co se povedlo v dětské části práce. Když to jenom z toho obecného hlediska, jsem trochu zklamán. Za ten rok se toho moc nepovedlo a to, co se povedlo, je zejména díky TOPce a koalici Vlasta. Není to díky koalici jako takové a není to díky těm dalším takzvaně opozičním stranám, které normálně hlasují s koalicí. To znamená, není to díky ODS a není to díky komunistům. Protože vy jste předtím zmínil opozici, ale ona vlastně papírově, ta opozice je širší než jenom takový. Co se povedlo? Myslím, že jsme naučili koalici mít k nám respekt. Přinutili jsme jednat podle jednacích řádů. Přinutili jsme je připravovat materiály, překládat nám ty materiály, pokud možno všechny, abychom měli nějaký základ pro rozhodování. A to jsou takové ty obecné věci, ale které jsou pro rozhodování velmi důležité. My jdeme trochu jinou cestou než koalice Vlasta. My se snažíme některé věci předem projednávat a u těch věcí, o kterých víme, že jsou opravdu deset nebezpečné, tak se nesnažíme třeba okamžitě shodit ze stolu, když víme, že koalice má dostatečný počet hlasů, ale snažíme se je upravit a prosadit v nějakém alespoň kvalitnějším řešení, méně nebezpečném řešení pro Prahu 10. A to se nám daří. Z těch konkrétních věcí, jak už tady bylo zmíněno, podařilo se smést ze stolu prozatím IT zakázku, která byla zcela vadně připravená, ale to jsou spíš ty negativní věci. Co se podařilo pozitivního, je to, že například díky našemu návrhu jde do rady návrh, jak se vypořádat s pozemkem vedle stadionu Bohemians, kde parkují občané a kdyby ten pozemek byl prodán, tak by neměli kde parkovat. Vypadá to, že to dopadne dobře a že ten pozemek zůstane Praze 10. To je vlastně úplně na začátku, nikdy se o tom nemluví. My dost špatně komunikujeme na venek, tím spíše, že neradě komunikujeme, když to třeba není úplně přesně už nalinkované a dohledané, ale to jsou věci, které jsou pro nás důležité. Co dalšího by se dalo říct? Díky vyjednávání se nám podařilo zastavit proces nebo usměrnit proces vybírání míst sídla pro novou radnici. Už to bylo úplně rozjetý, že to mělo být na Hagiboru a vlastně to rozhodnutí nikdy nebylo přerušené, tak se nám podařilo přinutit koalici, aby ta předchozí rozhodnutí zrušila, aby se začalo, nechci říct od nuly, ale aby se začalo rozumněji. Takže to je asi to nejdůležitější, co se nám podařilo. Tak, no, ono to tady vypadá, že opozice je úspěšná v tom, co všechno překazila koalici. Tak je výborné, že si teď můžeme poslechnout opačný pohled, co se tedy koalici přes úklady strojené opozicí, to dávám do velkých uvozovek samozřejmě, podařilo. No tak já jsem, dobrý večer, já jsem Lukáš Rázilo, já jsem ze sociální demokracie, nejsem tady poprvé, spoustu z vás, řekl bych skoro naprosto většinu z vás osobně znám, takže ještě jednou dobrý večer. Já děkuju za tu nahrávku, já jsem moc rád, že se opozice nebo část opozice, která tady v podobě mých kolegů sedí vedle mě, pochválila, že jestli něco na Praze 10 dobře, tak je to díky tomu, že pracuje opozice, protože to opozice zařídila a prosadila. Já jsem za to moc rád, tak kdybych byl v opozici, tak bych to samozřejmě také říkal. To je celkem normální a běžné, že to opozice o sobě tvrdí. Jenom je legračně, říkáte, že opozice nemá ty hlasy, ale přesto se věci dějí pozitivním směrem, ale já bych v tomhle zůstal tolerantní. A jak vždycky říkám, nikdo nemá, ale nikdo nemá nic na furt, i sociální demokracie jednou bude v opozici a určitě asi se možná jednou i my uchylíme takové retorice. Víte, já jsem rád, že radnice Prahy 10 funguje. Je tady určitě spoustu věcí, o kterých můžeme mluvit, které se dějí k lepšímu. Namátku třeba poměrně významným způsobem se od začátku roku zlepšila bezpečnostní situace na Praze 10. Můžeme se bavit o
tom, co se v tomto směru změnilo třeba v oblasti problémů s bezdomovci, co se změnilo v oblasti kritických bezpečnostních míst na mapě Prahy 10 a tak dále. Můžeme se bavit i o jiných věcech, můžeme se bavit, už tady kolega nakousil problém radnice Prahy 10, to, že stávající koalice k tomu zaujala ve srovnání s předchozím způsobem řešení té věci zcela diametrálně odlišný postoj. A přiznám se, že ne tak pod vlivem opozice, jako spíše z vnitřních pohnutek, a to ten, že jsme se dohodli k tomu postavit tak, že klíčové je nejdříve zjistit potřeby městské části Praha 10, aby jsme skutečně věděli, co radnice Prahy 10 potřebuje, co potřebují občané, co potřebuje správa na Praze 10, aby jsme to skutečně velmi podrobně a kvalifikovaně vyspecifikovali a teprve na základě takovéto kvantifikace potom vedli debatu, jestli potřebujeme novou radnici nebo nepotřebujeme. Je to interní rozhodnutí, koalice, které se nám daří prosazovat, ale samozřejmě o něm vedeme debatu s našimi kolegy z opozice. Já jsem připraven a schopen vést kdykoliv, třeba i dnes, a určitě se na ní těším, když vidím paní Chmelovou. A to je tak na okraj. Co mě naopak trochu rmoutí po tom roce, co jsem zastupitelem. Myslím si, že naše osobní vztahy lidí, kteří jsou v zastupitelstvu Prahy 10, bez ohledu na to, jestli jsou z opozice nebo z koalice, jsou na té lidské rovině v podstatě normální a jsme schopni spolu zcela běžně komunikovat. A řekl bych, naprosto většině případů, pokud se zrovna nejedná o politické kolbiště v podobě zapnutých kamer na zastupitelstvu, tím velmi normálním lidským způsobem. Na druhou stranu, co se nedaří, je, že pokud ty kamery běží na zastupitelstvu, tak velmi často ta argumentace je demagogická a není precizní. Nejsou podstatná čísla, ale je podstatná retorika a velmi často ta retorika je zbytečně agresivní. To je to, co si myslím, že by se mohlo v naší vzájemné práci ještě pro ty příští tři roky změnit. Takže já děkuji všem zúčastněným za úvodní slovo. To, co se prolínalo vlastně všemi úvodními vystoupeními, to byla problematika výstavby nové radnice. To je samozřejmě to, co trápí celou Prahu 10 už od minulého volebního období, od června, byl to tuším červen, kdy bylo zrušeno definitivně rozhodnutí o výstavbě nové radnice, která tehdy měla stát, jestli si to správně pamatuji, 775 milionů korun, jsme v situaci, kdy vlastně nevíme, co bude dál. Takže předtím, než dám prostor pro dotazy, by bylo dobré, myslím, slyšet, jaké jsou pozice jednotlivých politických subjektů, pokud jde o stavbu radnice. U ČSSD jsme to zhruba slyšeli. Nicméně bych se ještě zeptal, jestli je nějaká varianta, kterou v současné době Rada města považuje za, řekněme, nejlepší a preferovanou, když odhlédneme od toho, že má proběhnout debata. Podívejte, já jsem zcela řadovým zastupitelem. Zcela řadovým zastupitelem, nejsem členem rady. Můj osobní názor jako zastupitel za sociální demokracie je následující. Je potřeba skutečně nejdříve dát čísla na papír, je potřeba dát na papír potřeby lidí, fungování úřadu a potřeby obvodu naší Prahy 10 a podrobit to skutečně široké debatě, nejenom mezi úředníky, nejenom mezi politiky, ale i s občany. Skutečně opravdu široké debatě. Já jsem vždycky tuto pozici zastával a jsem rád, že to je oficiální stanovisko a oficiální politika sociální demokracie a jsem rád, že v současné době touto cestou jde Úřad městské části Praha 10 vedený koalicí. Dobře, tak teď bychom to možná mohli vzít podle volebního zisku, což myslím, že by teď měla své říci Renata Chmelová z vlasti. Co je nejlepší pro Prahu 10? Jaká radnice? Tak já bych teda nejdřív ještě zareagovala tady na pana Rázla.
že s ním teda zásadně nesouhlasím, že by současná koalice vedla nějaké široké diskuze s opozicí, natož prostě s občany. Protože v podstatě já již půl roku, nebo od ledna, interpeluji starostku a následně radního pro územní rozvoj pana Zoufalíka o tom, jak to bude s radnicí, a dostávám vždycky jenom jeden odstavec prostě odpovědi neurčité. Podívejte se, co má současná koalice v programovém prohlášení. Budeme hledat varianty, nic víc, tam žádné jsme není. Pozici teď slyšeli, takže... Dobře, takže já jenom oponuju tím, že se vede nějaká diskuze. Jediná diskuze, jaká se vede, je, že já interpeluji na zastupitelstvo a dostávám zpátky nějaké písemné odpovědi. Dokonce byla i utajovaným způsobem vznikla takzvaná, jsem se dozvěděla, interní expertní skupina bez politické příslušnosti. Tak toto přesně bylo nazváno, což jsou prostě úředníci, kteří mají připravovat podklady pro nás, pro politiky, a máme podle nich na základích, máme na jaře rozhodnout. Takže to je poslední informace, kterou mám, a rozhodně žádná široká diskuse se ne to. A co se týká stanoviska vlasti k radnici, tak je konzistentní, s tím jsme šli i do voleb. Je potřeba mít k dispozici kvalitní podklady se rozhodnout. A jsou tady dvě varianty. Je tady varianta rekonstruovat současnou radnici a je tu varianta teda stavby tady na Strašnické, kde městská část roky skupovala pozemky a vlastníme ty pozemky, to znamená, můžeme. My jediné, na co se neustále ptáme, je, když se zvolí Strašnická, co se stane s Vlastou, myslím s radnicí Vlasta. Takže naše koalice říká, že v případě, že budeme mít na stole všechny podstatné podklady, tak pak můžeme rozhodovat mezi těmito dvoumi variantami. Pokud bych měla říct na svůj osobní názor, nejsou ty podklady, víc bychom se klonili k rekonstrukci současné radnice. A ještě můžu tady prozradit vlastně preference koalice, takové interní, když jsme vlastně po volbách jednali s paní starostkou Kleslovou, tak velmi vlastně často a dost jasně důrazně prosazovala v rámci těch našich domov, že ona radnicí vidí jedinou možnou, a to tady na Strašnický. Já bych jenom poprosil, abychom neinterpretovali stanoviska politických oponentů. Paní starostka Kleslová tady není tady nikdo z hnutí ANO, tak nemají příležitost reagovat. Já tuším, že reakce by se týkala procedurálních záležitostí, tak ji zatím odložím a zeptám se pana Tomáše Peka, co o TOP 09 a radnice. Tak já začnu asi trochu ze široka. V minulém volební období, když jsem ještě nebyl členem TOPky, jsem se o situaci kolem nové radnice, nebo tou situací jsem se hlavně zabýval. Chvilku jsem byl i v té komisi, která se tomu měla nějak vyjadřovat a měla dostat podklady. A vlastně jediná TOPka a já, poté jsme si vyjádřili speciální podklady, jsme měli celou sadu všech možných předchozích vyjádření k tomu, jaký je stav staré radnice, jak proběhla participace na místě na Strašnické. Vlastně měli jsme hodně podkladů, včetně technických podkladů, jestli ten dům je na spadnutí. Stejně tak přiznávám, že jsem stavební inženýr, takže na to koukám i z toho technického hlediska. Když jsem viděl, že to staré vedení hraje poměrně takovou špinavou hru, že se snaží udělat participaci, ale ty výsledky posunout jinam, než jak opravdu statisticky dopadly, tak jsem se rozhodl, že takovouhle hru prostě hrát nebudu. A co jsem udělal je, protože návrhy byly, že by se zbořila stará škola tady v Olšinách. Tak jsem prostě zařídil, že ta škola je památkou, kulturní památkou, připravil jsem ty podklady a ta škola už není zbořit. A to jsem udělal sám jako občan, bez ohledu na to, co si ostatní občané myslí. Podle mě je to kvalitní objekt a prostě zaslouží si zachovat. To bylo pro mě důležité. Tím jsem celý ten další vývoj posunul trošku jiným směrem. TOPka potom de facto
tím, že koalice přijala další usnesení k výběru radnice už v tomhle volebním období, aniž by zrušila tu definitivu výběru radnice předtím, tak Topka přinutila koalici zrušit tu předchozí definitivu, aby vůbec mohla ta koalice od nějaký radnice dál jednat. Jinak platilo to předchozí rozhodnutí předchozích zastupitelů. Teď se mluví, že jsme v modě nula, že všechno musíme znova zjistit, že musíme zjistit, co chtějí občané, v jakém stavu je Vlasta, v jakém stavu je stará škola, co s tím pozemkem. Ale to není pravda. Všechny ty podklady existují. To je jenom o tom, že koalice neumí jít z kůží na trh a udělat politické rozhodnutí. Já prostě za sebe jako člověka a politika tvrdím, myslím si, že proto sídliště za současnou radnicí Vlasta je důležité, aby ten objekt Vlasty patřil městu a aby z něj něco pořádného udělala. Vzhledem k tomu, že je to betonový skelet, který v té základní konstrukční systému je poměrně nezničitelný, je i poměrně jednoduché ho nějak rekonstruovat. Když to je mu obráceně, tady máme památku, starou školu a za ní prázdný pozemek. Přijde mi mnohem jednodušší ze školy dělat něco bližšího, co se do školy dá umístit, než tam uměle spát radnici, když vím, že se tam ta radnice nevejde. Takže já jako politik klidně řeknu, navíc je to i v podstatě v souladu s tím, co byl skutečným výstupem participace, že Strašnická by měla zůstat jakýmsi veřejným prostranstvím. Ne prostorem, ale prostranstvím. To znamená do určité míry volným prostorem. Takže úplně v pohodě s názorem občanů, není to v kolizi, prostě říkám, že já bych, kdybych o tom mohl rozhodovat, tak přijmu politické rozhodnutí, že chci, aby ta radnice byla v současném prostoru. A nehájil bych se žádnými novými analýzami, protože to je jenom hledání nějaký obezličky, která se dá vždycky zpochybnit. Já děkuji, omluvím se teď Janě Komerskové, protože abychom zachovali paritu, tak chvíli opozice, chvíli koalice. A tohle myslím je, ale já myslím, že je důležité teď v tuto chvíli zodpovědět tu základní námitku. Od TOP 09 a konec konců od Vlasty zní, že podkladů je dostatek. Vy říkáte, že znovu je nutné ty podklady získat. Takže je to tak, že radnice a koalice není ochotná jít z kůží na trh a rozhodnout se? Já dovolím trošku nesouhlasit. Když mluvila před chvíličkou přede mnou paní Chmelová, tak ona řekla v podstatě, aspoň pro mne, já to tak beru, já se omlouvám, já to tak chápu, v podstatě dvě věci, které nejdou dohromady. První věc řekla, že vlastně není pro to rozhodování dostatek podkladů, pak řekla, že těch podkladů se zase nyní schází jakási poloilegálně vytyčená úřednická komise bez politiku, která co si připravuje. Pro mne je toto klasickým příkladem toho, že potom se strašně špatně pracuje, když se demagogicky ohýbají věci tak, aby mě hodili se do krámu. Podívejte, pokud já jako zastupitel se chci kvalifikovaně rozhodnout, tak já na prvním místě, a skutečně to říkám s plnou vážností té věci, já skutečně chci vědět, nakolik budou se vyvíjet, kterým směrem potřeby městské části Praha 10, lidí na Praze 10, kolik bude potřebovat Praha 10 úředníků dneska, za rok, anebo zhruba za 10 let, a co to bude znamenat pro potřeby, pro prostorové potřeby radnice Prahy 10. A já to chci vědět a já to nevím. Pokud to ví pan Moravec Vlasty, který na mě mává rukou, nebo to ví paní Chmelová, tak je mnohem chytřejší. Já jim to přeju, ale já to nevím. Já to nevím. A já bych byl moc rád jako zastupitel, aby než se o tom budu rozhodovat, jednoho dne, abych k tomu měl nějaké stanovisko. A teď, já jsem velmi rád, že vznikla pracovní skupina, která je složená z úředníků městské části Praha 10, je bez politiků, protože to byla zase další věc, která před chviličkou byla ze strany opozice kritizovaná, že se schází bez politiků.
Takže kdyby se scházela z politiky, popravdě řečeno ze strany opozice, by to bylo kritizované, že se schází komise pod politickým vedením a že její výsledky budou nekvalifikované, protože do toho hovoří politici. Takže bez ohledu na to, co teď říká pozice, protože ta bude vždycky z principu nesouhlasit, já jsem moc rád, že ta pracovní skupina, která má vyhodnotit potřeby Prahy 10 z hlediska prostorových kapacit, se schází bez politiků. Je to ryze odborná úřednická pracovní skupina. A z její strany přijdou nějaké závěry, nějaké výsledky. A na nich potom můžeme vést debatu, protože uvidíme, co říkají sami úředníci, že si myslí, že budeme potřebovat, kam je potřebujeme dát, co oni budou chtít dělat a co budou chtít tady na Praze 10 od nás, jako od veřejné správy lidí. A podle toho bychom potom měli tu debatu vést. Jestli bude ten barák jednoho dne se stavit na Strašnické, nebo jestli bude stát ve vlastě, já to nevím. Sociální demokracie, když vedla kampaň, teď se vracím k tématu, kvůli kterému tady dnes sedíme, tak jsme říkali, že naším preferovaným pojetím je, aby zůstala stát radnice tam, kde dneska je, a ten barák se opravil. V tomto směru mezi mnou a minimálně kolegou z TOP 09 a předpokládám, že i mezi paní Chmelovou je mezi námi souhlas. V čem se třeba já liším proti paní Chmelové, a to velmi zásadně, je v tom, že já si pamatuju moc dobře na předvolební debatu, která byla v divadle na Moskevské, já se omlouvám, nevím, jak se to divadlo jmenuje. Mana. A paní Chmelová tenkrát v tom divadle řekla, že jí úplně jedno, kolik ta radnice bude stát, že podstatné je, aby jsme nejdřív věděli, jaké potřeby od té radnice potřebujeme mít. Co od ní musíme dostat od toho baráku. Já jsem moc rád, že to paní Chmelová tenkrát řekla, protože tohle bych podepsal i já. Já nejdřív chci vědět, co od toho baráku musíme dostat a teprve pak se bavme, kde ten barák má stát. Děkuji, tady zpěl, který myslím všechny ostatní diskutující. Já bych dal slovo paní Janě Komerskové. Máme ty údaje, jestli co potřebuje Praha 10, nebo je nemáme? Tak je interní skupina, nová radnice, jmenuje se Nora, pracovní název. Já souhlasím s panem Rázlem, že by tam politici by neměli. Ale jak byla připravovaná IT zakázka, tak si myslím, že by tam měli být odborníci. Odborníci z každého politického hnutí a strany. Jak byli odborníci v IT, tak si myslím, že techničtí, architektoničtí odborníci, kteří tomu rozumí. A ti by měli vnést do toho ne politický, ale ten odborný názor. To se možná shodneme. Každopádně, já zatím nevím, jaké jsou potřeby, co nám předložil pan Zoufalík, protože řeknu, že jsem rok vlastně jako komunální politička, tak co předložil pan Zoufalík, nebylo kompletní, všechno je rozpracované, já jsem ekonomicky zaměřený člověk, mě zajímá, kolik to bude stát. Potřeby jsou pěkná věc, ale jestli se mám rozhodovat miliarda radnice nebo jakákoliv jiná částka a 300 tisíc oprava vlasty, je pro mě rozhodnutí úplně jasné. A další otázka a podstatná, když se bude stavět, co bude s tou vlastou, co tam teď je? Víte, co by bylo zajímavé, kdyby si to někdo pronajal a opravil to. A předvedl nám, že ta oprava jde udělat. Bez problémů. Nám teďka, já zatím jenom slyším, že ta oprava úplně jako není to pravé uřechové, že by bylo mnohem lepší prostě vidět všechny vzít, ty úředníky, každému postavit za neuvěřitelnou částku super lukrativní kancelář. Skoro si až říkám, na ten počet 380 úředníků dát do toho určitou částku úplně jednoduše přepočítat na osobu, to je skoro lepší jim koupit byt. Každému. To je můj názor. Jsme u ekonomiky, abych nechal paní Renatu Chmelovou reagovat na to, že jí je jedno, kolik bude radnice stát, je jí to jedno? Tak já na to odpovím velmi jednoduše, rozhodně mi to jedno není a jednoznačně jsem to dokázala tím, že jsem jednou z členek petičního výboru, kdy jsme několik měsíců sbírali podpisy, aby mohlo být vyhlášeno referendum. Těch podpisů jsme sebrali 11 tisíc, takže jednoznačně mi rozhodně jedno není, kolik bude stát radnice.
A dále bych chtěla říct, že co se týká té... Tadyhle, jestli můžu do toho skočit, je to důležité, v tom referendu bylo to, že to bylo zastropení. Jo, ano, ano, ať to teda tady zazní, tak vlastně jedna z hlavních otázek toho referenda bylo, že tam byla zastropovaná cena do, do 500 miliardy. To vím, jo? To. Takže to je naprosto jakoby jasný, takže jako tím je jasný můj postoj. A tři rychlé poznámky, podle mě interní expertní skupina, nemáme, do dneška jsem dostala odpověď, kdo ji založil, kdo ji zřídil, neexistuje na to žádný usnesení. A já se domnívám, že pokud se má, interpelovala jsem na zastupitelstvo, odpověď jsem nedostala, ani v zákonné lhůtě. A já se ptám, jako myslíme si, že my, já jako politik mám rozhodovat na základě podkladů, kteří připraví interní úředníci, bez jakéhokoliv rámcového politického zadání. To je pro mě úplně nepřijatelné. Takže to je druhá poznámka. A teď ještě přemýšlím, ještě jsem chtěla něco říct, ještě tam něco zaznělo. Stačí tak. Já myslím, že na tu třetí možná dojde časem, ale tady zazněla jasná otázka zadání. Jo, ty podklady si existují. Existují podklady. Jak dlouho se to řeší, podklady jsou už 10 let. No. Pane, diskuze, kde... No, ale, jestli můžu, víte, a zase jsme zpátky u toho, že se tady prostě předvádí naprosto účelově. A naprosto účelově, ale já to chápu, že to opozice dělá. Já to chápu, protože to jsou prostě, to je součást politického boje. Naprosto účelově tady se teď předvádí jakási temná síla, která vládne na městském úřadě, která ovládá radu. To je koalice, to jsou ty zlí, a proti to jsou ti, co nosí ty černá sombrera, a proti ním jsme tady my, bílí z opozice, a my to myslíme jediný dobře. Víte, to je strašně hezký, ale takhle to není. Podívejte, první věc, je to tajný a nikdo neví zadání? To není přece pravda. Paní Chmelová, teď jsme o tom měli dokonce materiál v zastupitelstvu. Teď jsme o tom měli materiál v zastupitelstvu, tam v materiálu zastupitelstvu bylo přesně řečeno, z koho bude složena ta pracovní komise. Bylo tam řečeno, jaké je zadání. Měli vykvantifikovat, mají vykvantifikovat potřeby městské části z hlediska správy, z hlediska nějaké budoucnosti, která před námi stojí, které se ta správa bude nějakým způsobem vyvíjet. Já nejsem připraven tuto chvíli z toho materiálu citovat, opravdu hlavy ho nemám, ale toto je kdo, to znamená, má zadání, je jasný, kdo tam je. Vzhledem k tomu, že ten materiál předkládala, někdo ho předkládal do zastupitelstva, tak asi je pod tím materiálem i někdo konkrétní podepsaný. Není to, že by to nějaký duch někde zřídil, co se znáší nad vodami. Je to velmi, ano, děkuju paní Komorskové, je to někdo, kdo to předložil do rady, projednala to rada, pak to šlo na zastupitelstvo. Není pravda, že ty materiály nejsou projednávané. Není pravda, že se neví, kdo co dělá. Má to svůj smysl. To ať jedna. A dvě. Pokud chci já o něčem rozhodnout, tak mi není jedno, kolik ten barák má stát, ať už jeho oprava nebo jeho výstavba. Je mi to jedno. Já chci nejdřív vědět, kolik to má stát a proč by se ty peníze měly investovat, proč by se ty peníze měly utratit. Proto chci, abyste k tomu v prvé řadě nejdřív vyjádřili úředníci, kteří v tom baráku pracují a kteří nejlépe vědí, co zhruba ten barák by měl odvádět za práci. Druhá věc. Co říkala paní Komorská, že byla ráda, aby tam z politických stran nešli politici, za to děkuju, ale aby tam šli odborníci. Víte, já jsem teď viděl v případě přípravy IT zakázky krásnou ukázku toho, že představa, že jací si odborníci za nás něco vyřeší, protože mají jeden univerzální, odborný, univerzálně platný správný názor, je chybná. Bohužel je to tak, že i když jsem na něco odborný, tak velmi záleží na tom, jestli jsem z opozice nebo z koalice a ten svůj opoziční nebo koaliční názor do toho promítnu a buďte si jisti tím, že se prostě ti odborníci potom na ničem neschodnou, pokud jsou ti odborníci náhodou z opozice nebo z koalice. Prostě ty opoziční a koaliční se spolu neschodnou. Já jsem v tuto chvíli velmi rád, že nerozbijeme přípravu toho materiálu k radnici hned na začátku tím, že bychom to nechali politickým stranám plen
aby to rozebrali, aby to úplně od začátku rozorali svými nekonečnými připomínkami, ale aby se nejdříve skutečně vyjádřili alespoň tím úředníci. A až ten materiál vznikne, tak budu moc rád, když se potom experti jednotlivých politických stran tomu budou vyjadřovat až do hlavy. Tak děkuji za vyjádření. Já myslím, že teď už bude ta správná chvíle na to dát prostor dotazů, ale ještě předtím bych všechny přítomné panelisty poprosil o jednu věc, aby řekli, dokdy by podle nich mělo být definitivně jasné, jak bude nová radnice Prahy 10 vypadat, kde bude stát, kolik bude stát. A stačí termín, takže stačí jedna věta, takže ani nebudu předávat mikrofony, jenom je to druhý. Já nejsem asi schopná tohle odpovědět. Já si myslím, že minimálně půl roku se to bude připravovat, pak budem nějak jednat o tom a budeme si říkat, že to není připravené dobře, takže rok, nevím. Tak, chci koalice vlastat? Tak já chci říct, že podklady existují. A dokonce už to, co říkal pan Rázl, bylo vypracováno do zadání architektonické soutěže, kdy měla být stavěná radnice na Strašnické a zpracovávali to přímo úředníci. Takže tento materiál existuje. Víme, kolik máme úředníků, jaké plochy potřebují, co potřebují. Máme tady dotazníky z občanů Prahy 10. Byl komplet průzkum po celé Praze 10, co si lidé od radnice očekávají. Takže podklady existují. To, co jsem řekla, my je nemáme všechny. Ale existují. A ten termín? Ten termín, já si myslím, že když se to dá celý dohromady, takže během roku, do roka by se dalo rozhodnout, jak dál s radnicí. TOP 09? Pokud to budu brát z toho politického hlediska, je to zítra, prostě ty politici se dohodnou. Pokud to budu brát z toho, že někdo do zítra stačí přečíst ty podklady, které jsou, tak taky zítra. Tak tady se pohybujeme v intervalu den až 365 dní, tak kam nás posune ČSSD? Můžu? Ne. Hlejte, já bych byl moc rád, aby k tomu, až bude zpracovaný podklad pro rozhodnutí, proběhla na Praze 10 skutečně široká participace veřejnosti. No a počkejte. Já jsem na té participaci byl, já jsem na těch jednáních, kdy se dotazoval občanům, jakým způsobem by chtěli řešit problém kolem radnice. A toho se účastnili desítky, možná stovky lidí. Já bych byl fakt rád, aby možnost vyjádřit se tomu mělo co nejvíc lidí na celé Praze 10 a nejenom několik desítek či stovek aktivistů. To je za prvé. Za druhé, ten čas. Já si myslím, že podle mého názoru zhruba rok se budou zpracovávat k tomu potřebné podklady. Myslím si, že bude určitě následovat další projednávání, minimálně půl roku. Takže já si myslím, že do konce letošního roku se nestane vůbec nic. Do konce příštího roku bude spoustu humbuku kolem toho, že se budou opoziční a koaliční strany mezi sebou dohadovat. A já doufám, že budou primárně spolu slušně a v klidu jednat nad věcnými problémy. A myslím si, že reálně jakákoliv rozhodnutí v té věci nebudou padat dřív, než řekneme v roce 2017. Takže máme hezké téma do příští komunálních voleb. Děkuji za odpovědi. Teď bych poprosil o dotazy z pléna, které se samozřejmě nemusí nutně a neměl by se týkat jenom radnice, protože tak, jak je barvitá politická scéna na Praze 10, tak jsou barvité problémy Prahy 10. Takže prosím vaše dotazy. A ještě bych poprosil, aby se nejednalo o politické statementy, ale skutečně o dotazy na jednotlivé panelisty, pokud možno adresné. Já se pokusím. Děkuji. Ondřej Kočarovský, předseda klubu TOP 09. Já bych směřoval svůj dotaz na paní magistru Komrskou. Ona tady mluvila o té noře, o té expertní skupině, že nic neví, ale byla rok v koalici, tak já jsem přesvědčen, že něco vědět musí. Tak jestli něco víte bližšího. Takže za oponu. Rok? Tak nevím, tak mě neberte za slovo. Tak... Budu vás brát za slovo, to je dost podstatné, teda musím říct.
Se mnou teda o radnici nikdo nemluvil, já jsem z pana Zoufalíka dostala materiál, který jsem poskytla i opozici, když jsme spolu o tom jednali. Ten materiál jsem mu řekla, že je vágní, že mě naprosto nic neříká. Byla jsem v koalici pouze pár měsíců, to je jedna věc. A druhá věc je, nebylo to na pořadu dne. Chce k tomu někdo něco dodat? Na dotaz TOP 09 odpovídá TOP 09. Ale nebude to nic proti paní Komorskové, co říct. Vemte si mikrofon. Nebude to vůbec nic proti kolegyni Komorskové. Jde to jenom o tom, chtěl bych jenom zdůraznit to, že paní Komorská asi měla důvod z té koalice vystoupit právě proto, že ani v rámci vlastní strany a té koalice oni nebyli schopni si zkomunikovat takové věci, jako jsou podklady k radnici, když paní Komorská byla předsedkyní komise územního rozvoje. Takže to bylo téma, do kterého ona určitě měla co mluvit. Po druhé a doufám naposled prosím, aby nikdo z panelistů nemluvil za někoho jiného, byť ten někdo tady zrovna je. Prosím, další dotaz. No, dobrý den, jméno je Reimer. Já mám jenom jednu technickou připomínku. Padla tady od pana zastupitele připomínka, že na příkladu IT zakázky se jasně ukázalo, že ani odborníci se neshodli. Jelikož jsem byl jeden z odborníků, tak ku podivu jediný, kdo se byl jednomyslně shodnout, byli ti odborníci. To je vše, co k tomu jenom, aby bylo jasné. Děkuji. No, jistě. Tady se mikrofony předávat nesmí. A je to tak pořád. Já děkuji, že se tady nepěstuje totalita. Ale te, víte, neshodli se ani ti experti. Já se omlouvám, že jsem zatahuji včerejší zastupitelstvo a nešťastné výroky pana Gattermayera. Pan Gattermayer, který byl jedním z expertů, dokázal v průběhu projednávání toho materiálu asi 3x nebo 4x změnit názor. Bez ohledu na to, že toho člověka se váží, ten člověk je určitě odborník a expert na své vlasti. Ale několikrát, pane Moravec, já vám děkuju, několikrát změnil názor. A to je na tom, bohužel, ten problém. Není řešení spoléhat se na experty. Jestli my ani experti, ani politici, nikdo nemá od pána Boha naloženo tolik, aby to vyřešil po obrazu vše. Je to tak, že jedině v té debatě můžeme dojít nějaký výsledek. Po třetí bych poprosil, aby součástí debaty nebylo interpretování názorů někoho, kdo na to nemůže reagovat. Prosím. Pavel Mareš, zastupitel, předseda KDU ČSL v Praze 10 a člen tedy koalice Vlasta. Od dotaz na pana Rázla, konkrétní, a prosím, aby byla i konkrétní odpověď, v jakém materiálu, to jest vytištěném, nějak materializovaném, sociální demokracie vyslovila před volbami svůj názor na to, že radnice jako sídlo úřadu má zůstat tam, kde je, takže prosím konkrétní odpověď. A pak dotaz znovu na vás, pane Rázle, a na Janu Komrskovou. Vy jste, vlastně než Jana Komrsková odešla z té koalice, podepsali jako, nebo rozhodně jste s ní byli seznámeni, smlouvu s ODS, to je s tím jedním opozičně smluvním partnerem té současné koalice o spolupráci, byla to dohoda o spolupráci, je tady dokument koaliční smlouva a pak je dokument dohoda o spolupráci mezi koalicí ANO, zelení, zoufalíci, mají smlouvu, dohodu o spolupráci s ODS. Tak. A mě zajímá jeden dotaz, nebo odpověď na dotaz.
Součástí té smlouvy je, že strany budou jaksi dbát na to, aby úřad městské části fungoval tak výborně nebo tak kvalitně, tak dobře, jako dosud. Pro mě jako člena klasické politické tradiční strany je skutečnost, že se v politickém dokumentu objeví něco takového, jako že úřad bude pracovat kvalitně, jako kdyby mělo být jako něco jiného cílem politické jakékoliv reprezentace, něco velmi překvapivého. Takže jak jste to interpretovali, tuhletu část tohoto dokumentu? Prostě v té jedné větě bylo napsáno, smluvní strany se zavazují, že budou dbát na to, aby úřad fungoval tak dobře, jako dosud. Čili to jsou dva dotazy. Tak on se z toho dá vydestilovat snáze ten první, tak v jakém materiálu bylo napsáno, že ČSSD chce, aby radnice zůstala tam, kde je? Tak, s kýmkoliv z vás, pokud si něco tady řeknu a podám si na to ruku, a i když vám to jenom řeknu, tak si zatím stojím. Já jsem před volební kampaní mluvil se stovkami lidí, opravdu každý den, několik měsíců jsem mluvil na ulicích s lidmi z Prahy 10 a mnoho z nich se mě ptalo, jaký je, jak můj postoj, tak postoj sociální demokracie. A jak odpověď moje, tak mých kolegů byla, my chceme pro Prahu 10 nejrozumnější, nejracionálnější řešení. Nechceme, aby se vyhazovaly peníze z okna, ale zároveň radnice Prahy 10 musí fungovat. Jaké řešení bude, jestli je lepší ten stávající barák opravit nebo postavit nový, to se uvidí. Ale já to nevím. Pokud by záleželo na mě, mně přijde, že je rozumnější stávající barák opravit, to jsem říkal v době kampaně, ale znovu říkám, já chci vidět, a to říkám jako ekonom, já chci vidět čísla a já chci vidět, jakým způsobem se ty čísla budou vidět. To je za prvé, jestli můžu. Co se týká druhá věc, ptáte se mě na to, co je napsáno v preambuli smlouvy. Koaliční, pseudokoaliční, jak tomu říkáte, já bych řekl smlouvy o spolupráci. Víte, do preambulí smlouvy o spolupráci se v politice píší určité vzletné fráze, anebo si dovedete představit, že by tam bylo napsáno, uzavíráme tuto dohodu za účelem zničení Prahy 10, nebo uzavíráme tuto smlouvu za účelem vypuštění potoka Botyče. Je celkem logické, že pokud nějaké politické síly se na něčem dohodnou, tak tu preambuli zaštítí tím, že například chtějí vést tu spolupráci tak, aby dobře fungovala městská část Praha 10 a aby fungovala pro potřeby svých voličů. Já na tom nic zvláštního ani pozoruhodného nevidím. Je to běžná a řekl bych normálně v našem kulturním prostředí. Je to úzus, který se naplňuje už aspoň 150 let. Já jsem v té otázce slyšel takovou možná skrytou ironii, která směřovala v tom, k tomu, jestli při psaní preambule jste vlastně říkali, že v minulém volebním období radnice fungovala dobře. Pochopil jsem to správně? To si myslím, že jste nepochopil mě správně. Já narážím spíš ironie možná v tom, že tajemník úřadu kandidoval za Občanskou demokratickou stranu na pátém místě a byl členem ODS v době konání voleb a stále vede ten úřad. A pro mě prostě ta formulace, že povedeme, není jenom taková nevinná obecná fráze, která patří do 19., do 20., do 21. století, ale zkrátka nějakým způsobem mluví o věcech, do kterých politická reprezentace nemá vůbec co mluvit. Prostě úřad má fungovat profesionálně, konec konců i ošetřeno to všechno tak, že tajemník je z části nezávislý na tom, na té současné reprezentaci. Takže není to ironie úplně. Jo, je to spíš výtka těm stranám, že vůbec o tom jako mluví své smlouvy. A já se ptám, já vím, paní kolegyně Komerská je zastupitelka a má nějakou
má nějaké zaměstnání, tak se spíš mám jako třeba vás jako státní zaměstnankyně teď. Jak byste to, jak to chápete vy? To? Protože pro mě je to trošku jako nabourávání se do něčeho, do čeho politici opravdu nemají nějak mluvit. Tak, adresná otázka. Tak asi se chtělo tou smlouvou říci to, aby ODS a komunistická strana drželi tu lajnu, co byla v minulém volebním období, a přijde mi to trošku ani opít nahoru, ani opít dolů. To je asi tak, a je to z mé strany trochu ironie. Abychom se nezapletli do ironií a do záležitostí, které jsou spíše... Panu tajemníkovi bych rád něco řekl, jestli můžu jenom reagovat. Dobře, panu tajemníkovi je velice krátce. Pan tajemník městského úřadu Praha 10, pan Slavík, je člověk, který má zcela jistě jiné politické názory, než mám já, má zcela jiné názory, než má sociální demokracie. Bez ohledu na to, se domnívám, že pan Slavík je v prvé řadě manažer. On se živí tím, že řídí lidi. A já si myslím, že městská část Praha 10, až do posud, a já nemám informace o tom, že by tomu tak nebylo, jako úřad funguje dobře. Ze strany občanů nejsou proti fungování úřadu znášeny žádné zásadní námitky. A já si myslím, že jako manažer odvádí dobrou práci. Může se stát, že jednoho dne, jako kdokoliv z nás, může selhat, nebo bude na jeho práci třeba jiný pohled. To já dnes nevím. Až doposud jediné, co vím, že je manažer a funguje jako manažer dobře. To, že se rozhodl, že bude ve volbách kandidovat za nějakou politickou stranu, jeho rozhodnutí, je to jeho osobní politická preference. Ale na fungování jeho pracovních povinností jako manažera nespatřuji, že by to mělo jakýkoliv vliv. Kdyby mělo, věřte mi, že já sám bych navrhoval, aby nebyl šéfem městského úřadu. Ale já vím, že to nejde, ale byl bych s tím jako zastupitel velmi nespokojen. Ale já s jeho výkonem a k jeho výkonu nemám žádný připomínky. Tak abychom debatu vrátili do trošku, řekněme, věcnější roviny, poprosím o dotaz, který se nebude týkat přímo osoby tajemníka radnice a toho, co bylo nebo nebylo napsáno v programu či v preambuli koaličního. Dovolte mi, abych se představil, já jsem Milan Hálan, bydlím na Praze 10 a chtěl bych využít této příležitosti jednak trochu odlehčení, ale hlavně k dotazu. Padla tady zmínka o bezpečnosti a bezdomovcích. Mohu se obrátit na velkého muže ČSSD? Dobře. Dotaz o bezpečnosti, o vývoji bezpečnosti a problémy bezdomovců. Děkuji. Určitě. Podívejte, na Praze 10, po celé Praze existuje nějaká mapa například počtu bezdomovců na jednotlivých městských částech. Od počátku letošního roku ty čísla jsou sledovaná. Já se přiznám, jako předseda bezpečnostní komise osobně jezdím se podívat, jakým způsobem se ta situace vyvíjí přímo na místě. Nevím, jak to bylo v minulosti, nechci se k tomu vyjadřovat, nicméně v současné době bezpečnostní komise pracuje velmi intenzivně. Já chci poděkovat i kolegům z opozičních stran, kteří se na té práci velmi intenzivně podílí. V každém případě je dneska počet bezdomovců na Praze 10, přepočtu na počet obyvatel Prahy 10 v tuto chvíli, mám pocit, že druhý nejnižší v Praze. Skutečně došlo k tomu, že bezdomovci na Praze 10 jejich počet klesá. Klesá, a to já považuji z hlediska kvality života na Praze 10 za klíčové. Já si uvědomuji, že situace lidí bez přístřeší je velmi těžká v mnoha případech. Na druhou stranu v mnoha případech se jedná o velmi
komplikované životní situace, které jsou zapříčiněné nejenom vnějšími, ale i, řekněme, vnitřními problémy. Jsou tady mnohem větší experti na psyché, než já, aby se k tomu vyjadřovali. Ale v každém případě, já si myslím, že z pohledu lidí, kteří na Praze 10 bydlí, se tato situace zlepšuje. A to je pozitivní. Tak myslím, že k tomu... Děkuji. Myslím, že se tato otázka patří konkretizovat. Říkáte, že se počet bezdomovců snižuje. Kolik jich tady je a Já se nepřiznám, že jsem nepočítal s tím, že tady bude tato debata na toto téma, takže já jsem se na to v tuto chvíli nepřipravoval, nemám s sebou čísla. A pokud budete chtít, pokud bude zájmem, není žádný problém, aby jsme si na toto téma udělali samostatnou diskuzi. Můžou sem přijít i kolegové, kteří to mají z opozičních zastupitelů ve své gesci a můžeme na dané téma pohovořit. To by bylo velmi zajímavé. Možná by se ale dalo říci, když tady máme předsedu bezpečnostní komise, co se dělá pro to, aby se ten problém řešil. Nic. To myslím není věc, která... Poprosím po klid tuto chvíli. Je to vypjatá záležitost. Co se dělá pro to, aby se zmenšil počet bezdomovců? Tak určitě paní Chmelová pro to mnoho nedělá, ale to já chápu. Konec konců, každý se stará o něco jiného. Podívejte, aspoň za sebe mohu říci, že nejméně jednou, ale velmi často i dvakrát do měsíce, zasedá bezpečnostní komise za přítomnosti městské policie, státní policie, požárníků, lidí z radnice, úředníků z radnice, kteří mají na starosti sociální problematiku, mají na starosti bezdomovectví, mají na starosti věci, které se týkají pořádku, klidu a tak dále. A ty věci konkrétně, jeden bod za druhým, jednotlivé lokality, jednotlivé ulice, se skutečně konkrétně řeší. Co se dělá, jaké problémy tam jsou, co by se mohlo zlepšit, nějaké návrhy. V tomto směru je potřeba říct, že velmi intenzivně pracuje i paní starostka, která se tomu intenzivně věnuje, ačkoliv je z jiné politické strany, řekli jsme si, že o tom mluvit nebudeme, ta se velmi intenzivně věnuje témuž problému. Tak zdá se, že to je problém, ke kterému chce každý něco říci, ale protože tady zaznělo, že paní Chmelová proto nedělá nic. Takže já tady můžu říct, za koalice Vlasta zastupitel Karel Duchek je členem bezpečnostní komise, takže rozhodně se podílíme i na této oblasti. A já bych se chtěla zeptat pana Rázla, teda, protože mám samozřejmě informace, co se děje na komisi bezpečnostní. Mě by skutečně zajímalo, odpověste konkrétně, co pro to Praha 10 udělala. Já o ničem nevím. Já vím o tom, že Praha 10 nemá absolutně žádnou koncepci, jakým způsobem se k tomuto problému postaví. Nemáme tady jediné místo, kde by byla poskytována nějaká péče. Jaká existuje spolupráce s magistrátem na této oblasti. Vím, co se tam děje, takže já bohužel opravdu nevím, jak můžete tvrdit, že jste k tomu nějak pomocí té bezpečnostní komise přispěl. Já vám řeknu, dříve než vás pozvu, abyste se někdy klidně zavítala na jednání bezpečnostní komise, paní Chmelová, já budu velmi rád, když tam přijdete. Já jsem řekl, že vy neděláte nic, jenom proto, že byste jako první vykřikla, že se nedělá proto nic, tak jsem si dovolil takovou impertinenci, omlouvám se. Ale samozřejmě pan Duchek je velmi aktivním členem a já si jeho práce velmi vážím. Děkuji za pana Duchek. Teď, co se týká konkrétně, pan Duchek je z KDU ČSL a je velmi, velmi, velmi platný a má 100% docházku. Děkuji. A co se týká konkrétních věcí, podívejte. Žádný politik v tomto státě nemůže vyřešit problém bezdomovectví. Nikdo z nás není schopen vyběhnout na ulici a oběhnout ty stovky a možná tisíce lidí, kteří tam venku jsou se svými problémy. To nikdy je v Praze 10. Teď nechci opravdu mluvit, teď tam odehrávám čísla. Ale
tak já se tím neživím. Já to mám jako koníčka do politiky. Ale co je podstatné je, aby to řešili ti policajti, aby to řešili ti úředníci. A všude jen klíčový, každý se ptá ze kteréhokoliv z těch policistů, co je klíčový problém, tak vám řekne, že nemá podporu, nemá vědomí si toho, že by měl podporu k řešení těch věcí ze strany svých radnic, ze strany politiků. A jestli já něco považuji, že dobře a co děláme je, že jim říkáme, my chceme, aby se na Praze 10 snižovaly počty závadných živů. My opravdu chceme, aby se ta věc řešila v souladu s tím, co chtějí lidi, kteří tady na Praze 10 žijí. A ti lidé, ti policajti, hasiči, ti úředníci, pak vykonávají svoji práci a mají vědomí toho, že tu podporu v zádech mají. Takže jestli tomu správně rozumím, tak Praha 10 dělá pro řešení problém bezdomovectví to, že motivuje bezpečnostní složky a represivní orgány k tomu, aby cítili podporu. Je to tak? Motivuje všechny prostředky, které má k dispozici, což není jenom policie, ale to jsou samozřejmě úředníci magistrátu a tak dále, úředníci radnické části Praha 10, aby se snažili tu věc řešit v souladu s tím, co chtějí lidé na Praze 10. A lidi na Praze 10 chtějí, aby tady bylo bezpečí, čisto a klidně. No a protože součástí opoziční práce je nejenom kritizovat vládu, ať na vyšší nebo komunální úrovni, ale i předkládat vlastní návrhy, alternativy, programy, tak co a jak by se mělo dělat v tomto směru lépe? Protože je evidentní, že to zajímá tedy úplně všechny. Já teda nejdřív se vyjádřím k tomu prvnímu tvrzení, že jsme na tom nejlíp v rámci Prahy. Já jsem technik a pro mě je tenhle problém i spojený s nějakou statistikou. A já si musím vybrat území, na kterým ten problém posuzuji. Znamená, když vemu velkou Prahu, tak i když tady budeme na Praze 10, nejdej bože nejlepší, je možné, že se pouze ten problém přelil do jiné Prahy. To znamená, naše subjektivní hodnocení Prahy 10 je pro tento problém příliš nízké. Víte, co chci říct? Jde o přeliv. Když je odsaď vyženeme, můžeme se být v prsa, ale ten problém neřešíme. Tím problémem zaděláváme na problém jinde a je to samé, jako když na Praze 3, 4, 1, 2 budou mít parkovací zóny a my tady ne, tak oni budou spokojení a ten problém se přelije sem. No, takže pokud teď statisticky jsme na tom dobře, je to možná kvůli tomu, že máme šikovný, nebo v uvozovkách, šikovný bezpečnostní složky, které je někam vyženou, nebo je to možná kvůli tomu, že se taky zlepšila ekonomická situace, protože jdem zrovna nahoru. Takže já nevím, jestli ty objektivní hlediska, tak jestli prostě to, ten výsledek je na základě nějakých objektivních hledisek. Jinak, co se týče té vlastní bezpečnostní politiky, v tom se fakt vůbec nevyznám, ale máme tu našeho experta, takže jestli chcete vyjádření, tak to přidám někomu od nás. Prostě nevyznám se to. Dobře, takže jasná, stručná otázka, stručná odpověď, co by dělala TOP 09 s tím problémem, o kterém se tady bavíme. Ano, děkuji. Na Praze 10 jediné, co se v tuto chvíli děje v oblasti bezpečnostních aktivit ve vztahu k bezdomovcům a k uživatelům drog, je to, že jaksi zesílená iniciativa bezpečnostních služek městské policie, státní policie, a děje se to, co popisoval kolega inženýr Peck. Je nemožné vyslechnout to, co říkal tady pan Rázel, on je součástí koalice a říká tady zavádějící informace, Lukáš. Praha 10 nejenže pracují úředníci a pracují policajti, ale Praha 10 dělá nesmírně mnoho pro tuto oblast a má samozřejmě komunitní plán. A v rámci komunitního plánu v součinnosti i se strategií hlavního města Prahy má co se dělat. Ovšem z nějakých důvodů to nenaplňuje. Mimochodem těch bezdomovců je 4 000 v rámci počtu nebo statistik z roku 2011 a v rámci té strategie se odhaduje do roku 2018 nárůst na 8 000. Jo, to jsou jako nějaký počty. V celé Praze.
část je v Praze 10. Ale konkrétní věc, kterou Praha 10 může udělat v součinnosti s hlavním městem, protože to nelze řešit jaksi separátně, ten problém, ať už je to bezdomovectví nebo já nevím, drobová problematika, tak konkrétně vznikla na Praze 10 noclehárna pro bezdomovce, vzniklo denní centrum, nevzniklo, vzniknout má v řadě městských částech. Některé se k tomu přihlásily a pracují na tom, ale Praha 10 ne. Jediné, co se stalo, že teda zesílili aktivitu policejní složky, což je v pohodě. A když to bude fungovat jenom represivně, tak dojde k tomu předevu. Dvě věci. První věc, Ondřej, tak nebudeme předstírat, jestli vykáme, ale já bych byl moc rád, kdyby TOP 09 přišla s podnětama k tomu, jakým způsobem by měla Praha 10 zlepšit svoji práci v bezpečnostní oblasti. Bohužel, ačkoliv k tomu byla vyzvaná, chtěli jsme do vašeho klubu návrhy, tak TOP 09 je nedala. To jenom k tomu, aby jsme si tady jako vyřešili to, že TOP 09 teď křičí, že by mohla se něco dělat jinak, ale sama, když byla vyzvaná, a byla vyzvaná ještě někdy tuším v květnu, teď nevím, jestli v květnu nebo v červnu, to znamená, je to již mnoho měsíců zpátky, tak jsme ty návrhy nedostali. Pod TOP 09 nepřišli. To jenom proto, aby jsme si řekli, co udělala TOP 09. Věc druhá. Já si uvědomuju, že věc bezdomovectví, jak už jsem tady dneska jednou řekl, není vyřešitelná. A bohužel je to tak, že ti lidé, narkomani a gauneři, ale i zcela obyčejní lidé, kteří prostě propadnou tím sítem a spadnou do bezdomovectví, tak prostě někde být musí. Nikdo je nemůže naložit na lodě a odvést do severní Afriky. To opravdu nejde, jsou to Češi, jsou to lidé, občané tohoto státu, někde tady prostě žijí. Problém je určitě v tom, že pokud odejdou z Prahy 10, tak odejdou třeba na Prahu 4 nebo na Prahu 5. Ano. Ale já musím říct jednu zásadní věc. Pokud jsem politikem zvoleným na Praze 10 za občany Prahy 10, tak já jsem povinován odpovědnost vůči ním a vůči ním a za jejich zájem se hodlám být, pro jejich zájem hodlám pracovat. Já jsem nebyl zvolen do zastupitelstva hlavního města Prahy, abych přemýšlel o problémech bezdomovectví v rámci celé Prahy. Já jsem byl pouze na úrovni městské části Praha 10 a proto mě zajímá a přiznávám, že naprosto sobecky, a myslím si, že v tomto směru naprosto sobecky přemýšlí naprostá většina lidí na Praze 10, aby na Praze 10 bylo méně závadných osob. Co tím myslíš? Já bych poprosil už jenom o jednu reakci, aspoň jsme jste si tady... Chcete narkomany na Praze 10? Aspoň jste si tady vysvětlili, kdo co chce a kdo co může před... Naše parta byla napadená, že jsme nedali podklady na bezpečnostní komisi. Já samozřejmě nemůžu teďka garantovat za kolegu Moravce, co jsme dali nebo nedali, ale vy jste na tu moji reakci vlastně uhnul zpátky do té bezpečnosti. Já tvrdím, že tahle problematika se musí řešit vyváženým způsobem, čili represe, prevence, léčba, tím vznikne kontrola a jakési řešení problému. Jo, ale vy to tlačíte jenom do té bezpečnosti. Jedna věc a druhá věc, prosím pěkně, nemáme rok 81, ale 2015 nebo skoro 16. Pokud budete používat závadové osoby, tak já se odmítám na téhle platformě jakkoliv dál bavit. Můžu na to odpovědět. Děkuji, ale jenom už velice stručně a poprosím potom o to, aby jsme dali míč na zem zpátky. Podívejte, ten problém je v tom, že všude, kde se vyskytuje ve větší míře situace lidí bez přístřeší, bez domovectví, lidí, kteří konzumují narkotika, prudce stoupá kriminalita. A to skutečně zásadně, myslím, že na tom se shodneme. Ty čísla jsou naprosto jasné. Já se přiznám, že na Praze 10 jsem viděl místa, kde stačí, aby tam byly
jedna, dvě opuštěné zahradní chatky, u nich se vyskytují dva, tři stany, kolem nich je řekněme 10, 15 lidí bez přístřeší, naprostá většina z nich je narkomanů, brutální hygienických podmínkách. Myslím si, že většina z vás, někteří z vás ano, ale většina z vás nemá představu, jak v šílených podmínkách ty lidé žijí, jakým způsobem se chovají, co se tam děje za bílého dne. Já jsem to v noci neviděl, i za bílého dne mi to stačilo. A pokud se zeptáte kteréhokoliv z policajtů, aby vám řekl, jaký to má dopad na nejbližší dvě, tři ulice kolem, co se týká vykradených aut, přepadených lidí, množství znásilnění, vyloupených bytů, ty čísla jsou do očí bíjící. Pokud mám odpovídat lidem, kteří tady na Praze 10 žijí, jako zastupitel za Prahu 10, tak mi jde a přiznávám, že naprosto jednoznačně opravdu 10. To jsem tady už jednou řekl a znovu se k tomu vracím. Neřeším problémy Praze. Tak chci k tomu teda zdám ještě něco podotknout. Tématu. Dobře. Mám pocit, že se tady trochu vytvořila virtuální realita tvrzení proti tvrzení, víme přesně, nevíme. Je někde možný získat zápisy z bezpečnostní komise, ať se můžeme podívat, seznámit, uklidnit se, neuklidnit se? Ale na 106. Otázka. Ale na 106 je. Dá se požádat, jo? Dá, i zápisy z komise na 106. Jinak jako zápisy nejsou teda veřejné obecně. Ne. Tak jednoduchá otázka, jak se dostanu k zápisu bezpečnostní komise? 106. Nějaký jednodušší návod. Tak zákon o svobodném přístupu k informacím nebo nějaká jiná forma transparence. Bezpečnostní komise je poradním orgánem rady. Nikoliv zastupitelstva. Já jsem si to nevymyslel, tak to je. To znamená, ty zápisy nejsou veřejné. Co se s nimi děje, je rozhodnutím rady. Pokud rada rozhodne, zveřejní je, pak je zveřejní. Já s tím problém nemám. Stejně tak jsou ty zápisy přístupné všem zastupitelům, kteří v té komisi pracují. Předpokládám, že zastupitelé za Vlastu nebo za Topku vám ten zápis určitě poskytnou. Pokud budete chtít, já vám ho osobně nechám také přečíst. Nic tajného v něm není. Já mám technickou otázku. Technicky. Já dělám jiné komisi územního rozvoje. Já ten zápis poskytnout nemůžu, protože by ho musel nejdřív nechat anonymizovat. To znamená, já ho svobodně poskytnout nemůžu. Tam jsou data o občanech, které já jako člen komise zveřejnit nemůžu. Dobře, tak jiné téma? Ne, já bych jenom ještě chtěla říct panu Rázlovi jednu věc. Nikdo z nás není rád. Já se jmenuji Václavová a jsem filmová dokumentaristka. Mně nemusíte vykládat, jak vypadají ty lidi. Já je znám, já jsem je točila, já jich znám stovky. Ale problém není v tom, my od vás nechcem slyšet, nevím, jak pán, který se ptá, ale já ne, jakým způsobem děláte tu bezpečnostní věc. Já bych chtěla vědět, jestli vůbec víte, že ten základní problém je v tom, jak ten člověk se na tu ulici dostane a jestli tady existuje nějaká prevence na Praze 10. Jestli jste schopný tomu bránit. Když přijdete do armády spásy, tak zjistíte, že 70% lidí tam žije proto, že ztratilo domov, jsou nemocní, nebo prostě je tam strašně moc věcí, včetně těch narkomanů. A že oni dokážou, když zapracují místo úředníků, místo sociálních odborů, který měli těm lidem nabídnout, ve chvíli, kdy šli dolů, kdy přijdou z kriminálu, nemají kam jít a tak dále. A že 60% z těch lidí, když dostane tuhle základní pomoc, tak může být zachráněno. A vůbec nemusí potom tady chodit policajti nedostanou se do téhle situace. Totéž je tady domovy důchodců, starání se o starý lidi a tak dále. Já s tím sociálním odborem spolupracuju. Opravdu jsou to skvělí lidi, tak
nebo jich je mnoho skvělých tady zaměstnanců, třeba ze srovnání, přišla jsem z Prahy 1, tak opravdu vidím, že to tady funguje. Ale vy nemáte jako politici, jestliže můžete tuto věc odpovídat až od té chvíle té bezpečnosti na ulici a nezačnete u toho, aby ten člověk se nedostal na ulici, tak je to špatný a to jste teda ze strany, která to měla vždycky jaksi kdysi dávno. Taková to byla ta Masaryková realistická strana. Tak, poslední odpověď na toto téma. Jenom velmi v rychlosti, stávající koalice dělá i v tomto směru, i v tomto směru kroky, aby se ta prevence, o které teďka hovořila paní, která hovořila, mě pokládala tu otázku, já se omlouvám, paní Václavová dělá. Zřizuje se nízkoprahové zařízení pro mládež, která je ze sociálně slabých vrstev. Já můžu mluvit pouze za sebe, já jsem v tuto chvíli zastupitelem rok a v tuto chvíli se takové nízkoprahové zařízení připravuje. Ptáte se, co dělá koalice? Dělá. Dělá na prevenci? Ano. Tolik odpověď. Takže děkuji. Pojďme přejít k jiným tématům. Prosím, k jiným tématům. Paní Mádrová. Díky, tohle téma asi nevyřešíme a ty odpovědi, jako že se konají schůze, asi taky nikoho neuspokojí, ale já mám poměrně zásadní dotaz na všechny, kteří tady dneska diskutují, protože jsem se během své činnosti tady jako občan setkala s problematickým fungováním majetkových AS a podobných dalších akciových společností, které Praha 10 vlastní. Zjistila jsem, že se tam promývají peníze, a kterých už se nic nedozvíme, protože nedostaneme ani odpověď na 106 s tím argumentem, že je to akciová společnost a že tady není povinnost informovat o těch penězích, které tam tečou a za co se utrácí a tak dále. Nakonec jsme byli seznámeni se zprávou nového ředitele majetkové akciové společnosti, která na mě udělala docela slušný dojem v tom, že mi přišlo, že to je konečně odborník, který umí aspoň rozklíčovat ty čísla. Takže se ptám, jaký je názor jednotlivých stran na tento problém a na existenci těchto akciových společností. Akciovky Prahy 10. Akciové společnosti na Praze 10 jsou teda asi závažné téma, ale ne moc populární, co do občanů Prahy 10. Celý holding je udělaný tak, přesně jak říká paní Mádrová, abyste se ani jako občané nedostali přes 106 k informacím. Já jsem byla těch 5 měsíců, co jsem byla v koalici, 5 měsíců, tak jsem byla v dozorčí radě, následně jsem byla odvolaná z určitých důvodů z dozorčí rady a bylo to přesně proto, že jsem začala nějakým způsobem tu dozorčí činnost vykonávat. Takhle to bohužel bylo. A potom se mi řeklo, že ty informace prostě se mi nedají z určitých důvodů, že není čas, všechno se musí pečlivě připravit a tak dále a tak dále. Co se stalo, bylo velmi záhadné. Já jsem se dostala k informacím, aniž bych byla členem dozorčí rady, aniž bych byla členem koalice nebo jakékoliv jiné strany. Mám spoustu materiálů, které už jsem prezentovala na minulém zastupitelstvu. Jedna z velkých problematik je Horský hotel. Já už jsem o tom seznamovala. Začaly se věci nějakým způsobem dopředu hýbat. Věřím, že to bude ku prospěchu občanů Prahy 10. A nerada vidím, když tečou peníze, kde nemají. Já zatím nebudu ani nějakou úvahou prostě předjímat. Každopádně pan kolega Rázl po mém vystoupení řekl jednu velkou pěknou věc a strašně jsem si zapamatovala, pane kolego, že kdyby to bylo tak, jak já jsem řekla, takže by to byla jedna velká černá díra. A jenom doufám, že nějakým způsobem se to vyvrátí, co jsem řekla. Ale jsou to fakta. Já jsem ekonom, stejně jako vy pořád tvrdíte, že jste ekonom.
tak já prostě jedu podle čísel. Ty čísla mi dal pan nový ředitel akciové společnosti a mám od něho písemně dvakrát, že jsou všechny, že ty data mám všechny. Ale pořád jsem jakoby v rozporu, že to je polopravda. Tak kde je ta polopravda, když mám všechny doklady k určité jedné věci, co se akciovek týče, a pořád to není prý asi všechno, já nevím. Řekl mi pan s panem ředitelem mám mít v pondělí schůzku, doufám teda, že se uskuteční, že se některé věci vysvětlíme. Zatím pořád se odvoláváme, nebo odvolává se koalice na to, že je to nový pan ředitel už není tak nový, je tam od června, najal si společnost, která mu pomáhá rozkrývat věci za další nemalé peníze, je to další auditorská společnost, takže prezentace, která na vás udělala dojem, paní Mádrová, není až tak jeho dílo, bohužel, jak jsem se dozvěděla. Probíhalo to určitě tak. Každopádně má nějaké znalosti, manažerské dovednosti, věřím, že nám předvede, že nebude v brzké době odvolán nebo cokoliv se může stát. Takže takhle za mě. Ano, a teď byste nám měla prozradit, v čem je ta černá díra? Podle vás. V čem je tedy problém? Omlouvám se. Dobře. Problém je v toku finančních, které se dějou a nejsou prostě transparentní. Ten propletenec smluv, který se mi rozkrýval za po dobu asi 2 měsíců, kdy jsem dostala podklady a nějakým způsobem jsem je mohla vyhodnotit, byl dost náročný. Nebylo možné prostě se v tom zorientovat pro člověka, který pouze dostane ty podklady. Musela jsem mít další jednání se subjekty, které do toho vstupují. Takže ta černá díra, to jsem neřekla, ale já, to řekl kolega, tak je v tom, že když dáte 2 faktury proti sobě za stejnou činnost, za stejné věci, které se fakturují, ve stejném období a je tam rozdíl 77 tisíc, tak pro mě je to netransparentní hospodaření. Nebudu tomu říkat černá díra. Můžete přesně to, co šlo? Šlo o konkrétně školy v přírodě, které se realizují přes jednu z dceřiných akciových společností Praha 10 rekreace, a je v nich zapojené vlastně všechny základní školy, jsou nasmlouvány na určitý hotel, který je v majetku, nebo zakoupila ho přímo před x lety Praha 10 rekreace a realizují se tam školy v přírodě, lyžařské kurzy, je to v Janských Lázních, Krkonoších, takže o toto šlo konkrétně a to je úplně na samostatnou debatu asi, jako jo, takže to s tím určitě nechci všechno tady prostě zdržovat, ale byla to jedna z věcí, o kterých se takhle vyjádřil můj kolega a já bych to teda nebyla schopna říct. A myslím si, že jsem viděla víc než vy, teda pane kolegy, v tomhle směru. Tak, reakce, pan Rázo? Já jsem moc rád, že paní Komrsková problém hotelu na Černý hoře otevřela. Já jsem moc rád. A mě osobně taky zajímá, jakým způsobem hospodaří horský hotel. Pokud by měla paní Komrsková pravdu, tak platí to, co jsem řekl, že je to černá díra. Já se přiznám ale k jedné věci, že už na tom zastupitelstvu, když jste to poprvé přinesla, já jsem do té doby o tom nic nevěděl. Já jsem neměl ten materiál předtím od vás k dispozici, až na zastupitelstvu jsem s ním měl možnost se tenkrát seznámit. K tomu se za chvilinku vrátí. Tak ten materiál obsahoval z vaší strany chyby, na které jsem upozornil už na tom zastupitelstvu. To neznamená, že jestliže ten váš výpočet, vaše výpočty a ty vaše analýzy, které tam byly, obsahovaly chyby, to neznamená, že je všechno hospodaření horského hotelu křišťálově čisté. A já chci vědět, jestli to tak je. A jestli to tak není, tak to bude průšvih. To je první věc. Druhá věc. My jsme spolu byli v dozorčí radě Praha 10 rekreace. No, já jsem byl. Ne, my jsme byli spolu v dozorčí radě Matky. Ne, Praha 10 rekreace. Ne, development. Development. Praha 10 development. Ano.
Praha 10 nebo až do okamžiku. Ale byste se nezúčastnila nějaké schůzce? Tak, a teď jestli můžu. Dříve, než jsem byl odvolán z těch dozorčích rad, úplně stejně, jako jste byla odvolána vy. Já jsem byl odvolán úplně stejným způsobem. Já chci říct, že v té dozorčí radě Praha 10 Development došlo k jedné smutné věci. Ona od okamžiku, kdy jsme byli zvoleni, až do okamžiku, kdy jsme byli odvoláni, se ani jednou nesešlo. Já jsem osobně žádal, a to písemně mailem, několikrát, minimálně třikrát jsem žádal o její schůzku a žádal jsem ředitele Praha 10 Majetková a on s odvoláním, že ani jeden termín, který kdykoliv byl navrhnut vám, paní kolegyně, nevyhovoval, tu dozorčí radu nesvolal. A já k tomu mám písemné maily a ty můžu doložit. Je věc ta, že v tuhle chvíli nemá cenu, aby jsme tady říkali, jestli to je nebo není pravda, ale já k tomu mám od bývalého ředitele Praha 10 Majetková dokumentace. Já bych poprosil o pozice TOP 09 a vlastně k kasím akciovka. Takže co se týká městské akciovky Praha 10 AS, tak je potřeba říct, že má několik dcer. Z nich většina z těch dcer roky nevykonává žádnou činnost. Takže vlastně jednoznačně by minimálně zaštíhlila ty dceřiné společnosti, kde se zbytečně vyplácí za vedení účetnictví, za odměny dozorčích rad a tak dále. Prostě společnosti, které nic nevykonávají. Dál bych chtěla říct, já jsem členka kontrolního výboru a členem kontrolního výboru je i pan Rázl za sociální demokracii a já od prvního zasedání, nebo možná druhého zasedání kontrolního výboru navrhuji, aby Praha 10 Majetková AS byla kontrolována, aby na kontrolní výbor předstoupil teda ředitel, případně představenstvo. Žádala jsem o konkrétní kontroly konkrétních věcí a konkrétně pan Rázl hlasoval proti a neustále mě přesvědčoval, že Praha 10 Majetková AS není veřejnou, nespadá pod kontrolu kontrolního výboru a musím říct, že to bylo jakoby stanovisko nejen jeho, ale i dalších kolegů. Jsem ráda, že došlo lehce v poslední době k průlomu a na základě toho, co prezentovala paní Komrsková na zastupitelstvu o opravdu podivném hospodaření ohledně horského hotelu, jsem na posledním kontrolním výboru navrhla přímo kontrolu fyzickou jak na tom hotelu, tak přímo najednou šlo, že pan ředitel mohl přijít na kontrolní výbor, začal nám nějaké informace dávat a jsem ráda, že se tohleto nějakým způsobem postupně prolamuje. Připojil jsem se k vašemu návrhu? Ano, můžu potvrdit, že teď po půl roce jste se k němu připojil, ale před půl rokem jste byl proti tomu, aby kontrolní výbor kontroloval městskou akci. Já myslím, že to prolamuje potom, jak... Já to zase řeknu v trochu jiném světle. Paní Komrsková se snažila získat nějaká data o firmě, de facto, které byla dozorčí radě. Na základě tohoto normálního standardního postupu dozoruju-li něco, chci zjistit data, chci si o tom hospodaření udělat nějaký závěr. Koalice navrhla změnu stanov těchto akciových společností a to tak, že jednotlivec, člen dozorčí rady, nemohl sám žádat o žádné podkladové materiály. Ta změna byla udělána tak, že žádat o podkladové materiály mohla pouze celá dozorčí rada, pokud si to mezi sebou odsouhlasili. A to je prostě nedemokratický princip. Proč ta změna stanov vůbec nastala a hlasovala první koalice, opozice proto nehlasovala? Proč musela tato změna nastat, která vlastně zamezovala kontrole akciových společností? To hned, to prostě, pardon, že tak řeknu, to vlastně už smrdí. To mě někdo vlastně vylučuje z možnosti dělat mou práci. Proč to bylo zrovna v době, kdy předtím paní Komrsková se velice těžko k těm datům dostávalo? To je už až příliš moc náhod najednou. To k tomu okolí, k tomu pozadí, jak to vlastně všechno vzniklo. Další věc je to, že
Většina akciových společností 100% vlastněných městskou částí, ať už napřímo, nebo tedy v prostředkovaně, nevykazuje takovou činnost, která byla zisková. Takže ty společnosti jsou ztrátové a jsou samozřejmě dotovány městskou částí. Důvod, proč se ty společnosti zřizovaly, bylo to, aby ten jejich provoz byl, řeknu ošklivé slovo, vlastně optimálnější, než kdyby to zajišťovala městská část sama rovno. Tohle se vlastně nesplnilo. Ty společnosti jsou nefunkční, některé byly zřízeny, ale vlastně vůbec nevykonávají žádnou činnost. Tím pádem nemůžou být optimálnější, než kdyby to dělal úřad, protože úřad by to prostě nedělal a nic by se za to neplatilo. Takže takhle se to nedělá, ale musí se platit základní standardní výlohy. To je druhý problém. Třetí problém je to, a teď to řeknu, ale teprve se na tom pracuje, a je to pro mě jeden z největších problémů v celé té hierarchii společnosti, je to, že protože tyto akciové společnosti jsou napřímo nebo zprostředkovaně vlastněny městskou částí, městská část je ovládá, nejenom, že měla jenom na 50%, ale vlastní je 100%, tyto společnosti musí všechny své nákupy, všechny své služby, které si zařizují, provádět prostřednictvím normální veřejné soutěže. A teď podle podkladů, který mám já k dispozici, to vypadá, že celý slavný horský hotel v Janských Lázních se už 2 roky provozuje bez takovéto smlouvy. A to je poměrně závažné. Já jsem to nechtěl říkat, ale když jsme se k tomu tady dostali, je to de facto tak, bylo tam minulým ředitelem bez jakékoliv výběrka prodloužena smlouva o další 4 roky a přesahuje to částky, aby se dalo mluvit o nějaké podmínky. Dalších 5 let, nebo ještě 60 milionů. No a ještě navíc to bylo v době, kdy už vlastně on tu smlouvu prodloužil, když už ta předchozí byla rok vypršená. Takže tam jsou poměrně značná manažerská pochybení, na které si myslím, že normální slušná pracovitá rada musela přijít už tenkrát. To znamená někdy na konci roku 2013. Co ty reagujete? První věc, já si myslím, že stávající koalice na to, co jste, pane kolego, teď řekl, reagovala. Reagovala na to mimo jiné tím, že předchozí ředitel Praha 10 majetková odešel. Je pryč. Myslím si, že jako manažer tu svoji funkci nezvládnu. Nakolik jsou tam pochybení, o kterých tady hovořím, pochybení, o kterých mluví paní Komrsková, pochybení, o kterých mluví kolega z TOP 09, já tuto chvíli nevím. Jako člen kontrolního výboru mě to velmi zajímá. Ten návrh na to, aby se jela dělat kontrola do horského hotelu ze strany paní Chmelová, já jsem přivítal, za sociální demokracii jsem se k němu připojil, byl to dokonce náš společný návrh potom, i když paní Chmelová s tím přišla. Co se týká věcí a možností kontroly kontrolního výboru. Počkejte. Všichni mají představu, že kontrolní výbor je něco jako těleso, které může všechno. Bohužel nemůže všechno. Kontrolní výbor je orgánem zastupitelstva, je v podstatě poradním orgánem zastupitelstva, může provádět kontrolní činnosti na úrovni městské části Praha 10, ale pokud si městská část Praha 10 zřídí akciovou společnost, která má svoje orgány, mimo jiné i dozorčí radu, tak jejím kontrolním orgánem je její dozorčí rada podle práva. A pokud si městská část Praha 10 zřídí dceřinou společnost Praha 10 majetková, ta si zřídí další dceřinou společnost, což je Praha 10 rekreace. A hotel, horský hotel je až v té vlastně z hlediska Prahy 10 vnučce. Tak je problém zahájit z pozice kontrolního výboru přímo kontrolu v té vnučce. Protože je to prostě soubor právnických osob, samostatných právnických osob, které mají svoje vlastní kontrolní mechanizmy. Podle zákona to tak prostě je. Já, co jsem chtěl za sociální demokracii, je, aby nejdříve jsme vyčerpali všechny možnosti k tomu, aby proběhly kontroly ze strany nejdříve jednotlivých dozorčích rad, v okamžiku, kdy došlo ke změně ředitele Praha 10 majetková.
aby tam přišel nový ředitel a dostal příležitost nám k tomu se vyjádřit nový ředitel. Nový ředitel přišel a začal pracovat. Není pravdou, že by se celou dobu nic nedělalo, je faktem to, že je potřeba naplňovat nějaké postupy, které nám možná přijdou zdlouhavé, možná nám přijdou pitomé, ale prostě takové jsou. V tuto chvíli proběhne kontrola, já se na ní těším. Co mě mrzí je, že ze strany vlasti je a priori zpochybňovaná existence vůbec celého projektu škol v přírodě, které se na Praze 10 dělají. Na zastupitelstvu to jednoznačně ze strany vlasti zaznívalo. Ano, bylo, proč má Praha 10 na mít horský hotel, proč mají děti z Prahy 10 jezdit na horský hotel. Mnohokrát tyto informace od vás, přátelé, zaznívají. Já si myslím, že je moc dobře, že Praha 10 investovala do vlastního hotelového zařízení, které je využíváno dětmi z Prahy 10 pro jejich školy, přírodě a pro jejich lyžařské cvičky. Co je otázkou, jestli se tak děje ekonomicky a z hlediska práv racionálně, a to se zde prve zjistí. Já bych poprosil už jenom jednu reakci na toto téma od opozice. Byla teď zmíněna koalice Vlasta, tak... Já to lidi sloučím, to nebudem. Zásadní dementu, že bychom řekli na zastupitelstvu, že bychom na zastupitelstvu jako řekli něco proti horskému hotelu, existuje stenozáznam, můžeme si ho přečíst, tím se teď zabývat tady nebudeme, ale říkám, že rozhodně nic takového od koalice Vlasta na zastupitelstvu nezaznělo. Další věc, já jsem se chtěla zeptat, jak jste teda hlasoval vy na zastupitelstvu, řekněte. Pro tu změnu těch stanov, to je zásadní věc. Já to ještě jednou tady zopakuju. Prostě koalice udělala změnu stanov dozorčích rad akciovek v tom, že jednotlivý člen dozorčí rady nesmí vykonávat činnost kontrolní. Může ji vykonávat pouze rada celkem. To znamená, když si jeden člen chce vyžádat nějaký dokument, tak musí mít souhlas celé rady. To je absolutně proti principu demokracie. A řekněte, pane Rázl, jak jste v tomto hlasoval? Ne. Dozorčí rada je kolektivní orgán. Nikdo v dozorčí radě nemůže jednat sám. Dozorčí rada, stejně jako představenstvo, je kolektivní orgán. Hlasuje a rozhoduje společně. Pokud dozorčí rada má být jakkoliv funkce, nebude to prostě sbor rozhádaný křiklounů, tak musí to mít nějaký rámec. Ten rámec to má, já na tom nevidím nic špatného, je to v souladu se zákonem a správem. Tak protože už tady jsme hodinu 40 minut, což je přibližně taková ta úroveň, kdy se jakákoliv debata začne rozpadat, tak já bych poprosil o poslední dotaz, pokud možno na jiné téma, než bezdomovci a pražské akciovky. Já jsem na dotaz k tomuto asi 20 minut, tak nevím. Minule jsme tu byli dokud devátý, nic se nejelo. Já nevím, jestli se třeba někdo ke mně přidá, ale to téma bylo, jak se nám žije na Praze 10 rok po volbách. A já jsem čekal trošku jinou diskusi a pozitivnější. Takže já bych se vás ještě, každého z vás, zeptal, jak se vám žije rok po volbách na Praze 10. Protože tahle městská část nevzkvétá, ale má obrovský potenciál. To zněl projev z 1. ledna 1990. Jak se mě konkrétně žije na Praze 10, mě se žije výborně a snažím se dělat všechno pro to, aby se žilo i nadále všem dobře. A i když to je nepopulární téma, tak prostě ekonomická situace je taková, jaká je, není úplně nejpříznivější a rozpočet prostě není nafukovací a toto je pro mě téma, protože já se tomuto věnuju i ve svém profesním životě a to je asi všechno, takže budu se snažit dělat a dělám i dále prostě pro to něco. Tak aby mě se žilo na Praze 10 dobře, tak si myslím, že každý z nás pro to něco můžeme udělat. A mám takovou svoji jakoby teorii,
že každý, když je v nějakém místě, tak ho zajímá to nejbližší mikrooko. Tomu to říkáme ve vlasti, tomu říkáme takzvané vesnice ve městě. Prostě můj rádius je moje ulice, moje škola a tam si myslím, že každý můžeme udělat něco pro to, aby se nám tady žilo dobře. A já bych si přála, aby tomu politici naslouchali a hlavně nám v tom nepřekáželi. Když řeknu, že se mi žije dobře, je to v pořádku, neznamená, že se mi nemůže žít lépe. Určitě jsem se za ten rok udělal víc přátel než nepřátel, takže de facto jsem s tím spokojený. Dává mi to energii, takže doufám, že se fakt bude žít ještě lépe, ale co se stane, to záleží na jiných okolnostech. Já jsem se na Praze 10 narodil a to tady mám rád. Je to zvláštní, proč celého světa zrovna Prahu 10, ale tak už se to přihodilo. Žiju tady rád. Myslím si, že to tady budeme mít takové, jaké si to tady uděláme. Já bych byl moc rád, aby jsme se, my, kteří malinko můžeme pro to udělat ve věcech veřejných, méně hádali, méně obvinovali a více spolu v klidu mluvili. To bych byl moc rád. A jinak souhlasím s tím, co říká před chvilkou paní Chmelová. Je to tak, že prostě lidi, kteří spolu prostě se potkávají každý den a bydlí v jednom činžáku, bydlí v jedné ulici, můžou často udělat mnohem víc, než všichni politici dohromady. Pro to okolí, kde žijou, pro svoje životy, které tam prožívají. Takže jsem tu rád a byl bych moc rád, kdyby na Praze 10 žili rádi všichni moji ostatní spoluobčané. Tak já děkuji za konsenzuální závěr vypjaté, ale v rámci možností korektní debaty. Děkuji vám panelistům za účast, všem vám za to, že jste přišli a mám za úkol od ředitele Domu čtení upozornit, že 10. listopadu zde bude debata Ministerstva pro místní rozvoj a regionální rozvoj a 26. listopadu bude další kolo debat o tom, jak se žije na Praze 10. Tak ještě jednou děkuji a přeju příjemný večer. Já také děkuju Tomu Zajkovi za moderování, jako jsem ředitel Domu čtení, jenom dramaturg Domu čtení. A jinak...